Dobrý večer. Vítejte na pozápasové tiskové konferenci po utkání 7. kola Fortuna ligy mezi domácím Slovanem Liberec a hostující Spartou Praha. Já na úvod poprosím trenéra Slovanu Pavla Hofticha o zhodnocení dnešního duelu. Tak dobrý večer ještě jednou. Tak já myslím, že první poločas to byl takový zápas, kde obě mužstva se snažili dostat do výhodnější pozice, ale ani jednomu se to nepodařilo. My jsme měli štěstí, že v závěru prvního poločasu jsme přežili tři ošemetné standardní situace Sparty a z protiútoku vlastně už prakticky v době, kdy už se pomalu pískal poločas, Malinský dal krásnou branku z těžkého úhlu a samozřejmě, že ta branka hráče povzbudila. Druhý poločas zase začal tak, že Sparta, bych řekl, že nás ze začátku druhého poločasu dostala do úzkých, měla druhý míče, měla odražený míče. Nicméně jsme šli do vedení 2-0 po penaltě Potočnýho a řekl bych, že potom už jsme Spartu donutili odstoupit od jejich, řekněme, dominance nebo kombinační hry a přešli vyloženě i s příchodem Libora Kozáka na nakopávaný míče a tam je potřeba pochválit celou obranu i celý tým, jak si s tím poradili, protože samozřejmě měli jsme tam dneska tři absence v té defenzivní, to ještě na poslední chvíli Karafiát z toho vypadl. Každopádně jsme dali na branku na 3-1 po výborné akci Musi a zakončení Malinského dnešního oslavence a potom už jsme zápas až do konce, bych řekl, pohlídali a samozřejmě za přispění brankaře Guena, který tam vyřešil situace, které už třeba propadly za obranu. Takže určitě pro nás velký den a pro hráče velká odměna, protože minulý zápas v Karviné byl pro nás extrémně těžký na psychiku, mohli jsme se ocitnout na posledním místě, proto je nádherný dneska mít 9 bodů. Já děkuji trenérovi za zhodnocení a nyní už prostor pro vaše dotazy. Trenér na Cilink Sport, vlastně rozhodčí ve druhém poločase udělal dvě chyby ve společnosti s VARem, ať už první penalta odpískaná na Sáčka, pak vytažená mimo 16, pak vlastně otočený zákrok Malinského na Hanouska. A tady v tom kontextu, jak třeba se díváte na to, že on minulý týden pískal vlastně Spartu, nebo byl VAR na Spartě, disciplinární komise ho trestala. Vy jste i vlastně trošku o tom mluvil před zápasem, jste říkal, že doufáte, že na rozhodčího vytvoříte trošku tlak, což pan Jilek říkal, že se vám povedlo. Tak jak vůbec máte tady tu situaci, jestli vám to přijde šťastný, že vlastně jeden rozhodčí píská dva zápasy Sparty takhle po sobě, zvážíš v tom prvním úplně to nebylo bez chyby. Tak je to, já nedělám delegace, jo, o toho tam je tuším celá komise, která se tím zabývá, takže tu otázku nebudu komentovat, je to zvláštní, nazvěme to slovíčkem zvláštní. A co se týče zákroku, neviděl jsem zatím ani jeden, ani druhý, takže nebudu komentovat, každopádně tím, že tady byl VAR a je to technologie, která by to měla vidět, tak v podstatě to beru jako, že to tam někdo viděl. Jo. V podstatě my máme 7. zápas, VAR byl teprve na 2. utkání při nás, kdyby to byl VAR na utkání z Olomoucí, tak jsme pravděpodobně se těšili ze zasloužené branky, takže OK, a delegace rozhodčích nebo tady kolegů z VARu bych rozhodně nekomentoval. Večer, já bych se ptal na Malinského, který měl dneska narozeniny a dal poprvé v životě 2 góly v jednom ligovém utkání, tak motivoval jste ho třeba s ohledem na to nějak před zápasem, říkal jste mi něco? Ne, tak Malina je velmi dobrý fotbalista, rychlej někdy, ale zbytečně si komplikuje život tím, že se pouští do krkolomných akcí nebo do kombinačních činností, to si myslím, že není jeho největší výhoda, takže jsme mu spíš říkali, že mu blahopřejeme k narozeninám, ať hraje podle hesla jednoduchosti a síla. Takže určitě mu to přeju, maká na tréninku poctivě tak jako celý tým a jsem rád, že se dočkal 2 branek a že z těch 2 branek mužstvo vytěžilo vítězství. Už jste to, pane trenére, trochu naznačil, jaká je to teď vzpruha, protože po 5 kolech to nevypadalo úplně kdo ví jak. A teď ne, že by se to otáčelo vyloženě, ale asi už to musí být zase něco veselější. Ne, tak já to odlehčím, mě se tady v Liberci líbí, mám tady perfektní partu spolupracovníků a samozřejmě ten start jsme měli velmi těžký a v Karviné to všechno spělo, že se samozřejmě můžeme ocitnout na posledním místě s těma 2 zápasama před náma. Otázka, co bychom vytěžili. Když jsme dali vlastně vítězný gol nebo vyhráli jsme v Karviné, tak já jsem říkal hnedka kolegovi Medinskému, super, jdu si koupit běžky, to už bychom měli dokončit, jo, takže jako teď samozřejmě jsme si
vytvořili nějakou pozici, která je určitě lepší, než byla před týdnem. Navíc ještě v domácím zápase před fantastickým publikem přišlo hodně lidí, takže super, že viděli podle mě velmi, velmi zajímavý zápas. A určitě si, já jsem hlavně rád vůči kolegům a vůči lidem v libereckém klubu, protože prostě je to tady pro práci optimální prostředí a hráči, kteří makají a jsou jedna parta, si to určitě zaslouží. Takže z pohledu tohohle jsem rád, že se nám podařilo vybruslit z těch nepříjemných vod. Ještě si můžu, já vím, že není úplně populární se vyjadřovat k soupeři, ale připomínal jste třeba hráčům to, že Sparta není možná úplně v pohodě, že tam všechno nešlape tak, jak má, tak jste si vědom toho, že třeba teď je právě šance jí přehrát? Tak my jsme se, zase řeknu, kdyby jsme v Karvině prohráli, asi by to bylo všechno složitý na psychiku, tím, že jsme tam vyhráli, tak hráči si víc věřili, to bylo z nich cítit, i přes ty absence, které tam byly pro nás dost zásadní v té obranné činnosti, ale tak, jak jsme říkali u hráčů Sparty plusy a hlavně individuální kvalita hráčů, tak jsme říkali, že každý soupeř je porazitelný, pokud ho vlastně spochybníte a pokud mu seberete sebevědomí, no, takže... Tam jsme si myslím šli po tom, aby jsme hráčům Sparty nedali komfort pro kombinaci, aby jsme v podstatě jako mu sebrali to sebevědomí, což si myslím, že se nakonec podařilo. Dobrý večer, začíná tisková konference hlavního trenéra Sparty, pana Václava Jílka. Dobrý večer, trenére. Dobrý večer. Prosím, pojďme k vašim otázkám k dnešnímu zápasu. Honza Vacek. Dobrý večer, jsem třetí rekordní zápas ve zvítězství v sezóně. Co Spartě tím chybí venku, vlastně tři zápasy, jeden bod? Individuální kvalita. Obrana. Když to posčítáte, dva góly v Budějovicích, čtyři góly v Boleslavi, tři góly v Liberci. Děláme základně, bych řekl, hodně jednoduchý chyby. Je to trošku zarážející pro mě, velmi těžko se to hodnotí, protože víceméně sem jedete s určitým záměrem, ten se daří nějakým způsobem naplňovat. Já neříkám, že jsme hráli a že jsme dominovali, ale prostě Liberec absolutně neměl žádný situace nebezpečný, měl pouze dvě. První potom, když Hansko se snažil na pozici posledního obejít na dvakrát jakoby útočníka soupeře, druhá, když Radakovič nesmyslně v době, kdy prostě je to nebezpečný, tak nezjednoduší hru. Dáváme soupeřům strašně jednoduché situace pro to, aby nás ohrozili. To je celý problém těch branek, co dostáváme, nebo ty branky, co dostáváme, jsou naprosto vypovídající. Pokud nezměníme tohle myšlení, tak se nemůžeme nikam posunout. Ano, Honzo. Trošku víc kreativity směrem dopředu, ale se třeba neukázalo dneska, že Kangu v tuto chvíli třeba Michal Trávník v současné formě není schopný nahradit, co se týče nějakých myšlení směrem dopředu. Ta otázka je daleko širší. Všichni byste chtěli, i já bych chtěl, aby Sparta byla kreativní, dominantní v tom zápase, aby přehrávala soupeře, ale my si nemůžeme lhát, prostě my v současné situaci v rozpoložení nejsme v situaci, kdyby jsme byli před těma soupeřema o tolik. Nesrovnal bych nás absolutně ze Slaví, prostě která je dominantní v těch zápasech, je sebevědomá, nám to tam chybí, potřebujeme se odrazit od jiných atributů, potřebujeme se odrazit od bezpečnosti a potřebujeme se odrazit od práce. Ta práce tam je, ale nejsme prostě bezpečný. Neviděl jsem zápas, že by Slavia první poločas dominovala s Libercem, neviděl jsem Plzeň, že by dominovala. Nebyla to otázka kreativity, byla to otázka kvality obrany činnosti. To my jsme neměli. Já jsem naprosto přesvědčen, že kdybychom uhráli 0-0 a hráli dál v tom, protože postupem času bych řekl, že jsme prostě byli lepší, získávali jsme převahu, být ne koronovaru nějakýma vyloženýma brankovýma příležitostma, ale tlakem, a že bychom to prostě proměnili a tady dneska to zvládli, ale pokud bychom se chovali standardně, a to jsme neměli. Ano, Honzo. Vlastně ve druhém poločase tam byly dvě penaltové situace, rozhodčím obě posouzený podle závěru špatně, ať už Sáček byl mimo vápno a byl to faul na Hanouska od Malinského, rozhodčí to otočil. Tak jenom v kontextu toho, že vlastně rozhodčí Línek byl VAR na zápase s vás s Baníkem, kde mu pak komise vyčetla vlastně dva nevyloučení hráče, tak jenom jestli to pro vás, co to vlastně říkáte, že tady ta delegace také vznikne vlastně ve dvou zápasech po sobě? Já jenom, jestli mě můžete upřesnit to otočení toho Sáčka, nebo jak? Ne, otočení, že rozhodčí ukázal na penaltu a video muselo opravit, aby to šlo. Ale situaci, kdy jo. Byla penalta, ale byl to foul Malinského na Hanouska. No, dostáváme se na strašně tenký led, prostě VAR pro mě osobně ztratil důvěryhodnost, jakoukoliv důvěryhodnost. Pro mě to je jenom nástroj na to,
aby rozhodčí, pro rozhodčí do určitých způsobů rozhodování prostě je to. Já jsem viděl tolik špatných rozhodnutí a pak komise rozhodčí to otočí, že to bylo jinak prostě. Zeptá, ale je to v kontextu těch, myslím si, že tohleto se Hovťovi povedlo, to prohlášení v týdnu, udělíme tlak na rozhodčí, udělíme tlak na Spartu, prostě kolikrát nám křivdili, teďka nám to vrátí, tak je vidět, kdyby takhle fungovalo, tak prostě je to takový úsměvný a ono se to nakonec takhle de facto jakoby vyplní, protože to nebyla jenom otázka těchto dvou situací, pro mě to je otázka prostě, každý zápas to je poměr faulu 8-25, 8-30, 8-20, 10-20, 4 žlutý pro nás. Jako, a to jsou fauly, které prostě je to hodně agresivní na soupeře a pro mě Kačaraba, já nevím, jak jste to viděli vy, ale měli před poločasem byla druhá žlutá karta, prostě to jsou věci, které naprosto ovlivní pak ten průběh. Tím neomlouvám náš výkon. Prostě to není omluva pro náš výkon. To je další jenom střípek do té mozaiky prostě. Je 6 situací, Budějovice, Boleslav, Baník, teďka zápas v Liberci, Navár je 6 situací, 7 situací, které řekněme ve finále jsou pade, ale je to 100% proti Spartě. Je to zajímavý. Je to, věřím tomu, že to je asi jenom souhra okolností a pokud budeme dál pracovat, tak snad se to otočí, ale je to zarážející pro mě. Musím o další otázky, ne na tohle téma. Já jsem tady tak trochu i proto, aby Vašek nemusel jít na disciplinární komisi. Já omlouvám se za to, ale... Trenéru, ztrácíte na první místo 9 bodů, jak moc je to takhle v začátku, po 7 kole, příliš nedohánět. Nevím, tak pokud se budeme dělat na ten bodový odstup, tak prostě je to propast po 7 kolech, to je prostě obrovský problém, to všichni asi vnímáme, ono to není problém jenom pro nás, to je pro všechny ostatní týmy, prostě Slavia je dominantní, je sebevědomá, je agresivní, je herní, prostě dneska je to jednoznačně číslo 1, je potřeba tohleto přiznat. Nemyslím si, že bychom nějakým způsobem zaostávali za tím zbytkem, který se chce prát o ten předek. Ale prostě tady ta ztráta je v tuhle tu chvíli 9-bodová, je hodně velká a určitě tak zkušený už to, jaké je Slávě, tak z tohohle náskoku určitě bude těžit. Neříkám, že to je rozhodující, ale určitě to zase pro jejich sebevědomí je to výborný start do sezóny. Pro nás samozřejmě opačně a pro nás špatný. Honzo, prosím. Když jste mluvil o těch opakujících chybách v obraně, tak je to už pro vás trošku bezmoc, že vlastně se to opakuje, už to je vlastně 7 kol ráno, to je skoro čtvrtina základní části. Tak jako zkuste se vžít do roli trenéra a zkuste se vžít do situace, kdy vlastně máte přípravu na soupeře a víte, že Liberec bude hrát agresivně, tak jako hrál agresivně proti všem soupeřům tady nebo i na Slávii. To znamená, musíte eliminovat chybovost. My nejsme o třídu nebo o dvě lepší hráči, nemáme lepší hráče než má Liberec, tak to prostě není v tuhle chvíli. To znamená, potom, když to zadání je pod tlakem nenabídnout soupeři šanci, hrát jednoduše, pokud to jde, hrajeme, jak vy říkáte, s nějakou mírou kreativity, kvality, ale pokud to nejde, jsme pod tlakem, tak to zjednodušit a nenabídnout soupeři a opakuje se to 4. zápas, tak je to bezmoc. Prostě pro mě ta situace byla úplně jako naprosto příznačná, jednoduchá v tom řešení. Uroš to měl zvednout, mělo se to dohrát, byl by poločas 0-0, nebylo by nic. A aby toho nebylo málo, tak po rozehrávce druhý stoper dělá kličku na posledního a má to být třeba už 2-0. Takže tohle to je pro mě strašně složitý, že nejsme schopni ukočírovat tohleto chování. Dvě otázky, prosím. Honzo. Já bych na to trošku navázal. Je to z vašeho pohledu otázka psychiky těch hráčů, nebo prostě jejich kvalita třeba není taková, jakou byste chtěl ve Spartě mít? Já bych řekl, že je to hodně otázka té mentality, hodně otázka té sebedůvěry, prostě pokud tomu hráči se nepovedou jedno dvě věci, tak potom se to snaží nějakým způsobem v úzovkách zachránit, jako aby ukázal třeba určitou fotbalovou kvalitu a ono víceméně se to většinou otočí proti němu. Takže neříkám, je tam i určitá absence kvality prostě v tom rozhodování, to tak je, ale souvisí to i s tím sebevědomím prostě, jo. Dneska vidíte stopery, který si dovolí tyhle ty věci, ale prostě uhrajou je. Pokud na to v tu chvíli nemám to rozpoložení, nemám to sebevědomí, tak prostě musím volit jiné cesty. Je to jednoduché, jenom hlupáci opakují pořád stejné chyby a my je prostě děláme. Poslední otázka, David Nejč. Pane trenére, jak nepříjemná byla ta situace po závěrečném hvizdu, když fanoušci Sparty skandovali, my chceme Spartu a co vlastně tohle s týmem udělá? Tak to úplně nevím, co to s týmem udělá. Samozřejmě je to nepříjemný určitě pro hráče v tuhletu chvíli.
Já svým způsobem, neřeknu nic nového, svým způsobem fanouškům rozumím prostě. Spartianská DNA je prostě jednoznačně navyklá na to být úspěšný. Myslím si, že ten Kotel za náma všude jezdí, fandí slušně, podporuje nás, diváci doma jsou skvělí a my jim to prostě těma výkonama nevracíme. Takže potom ta podrážděnost je tam celkem logická. A je to zase jenom na nás, aby jsme jim tu odpověď teďka vrátili a není to jenom otázka jednoho zápasu nejbližšího. My prostě musíme sehrát 3-4 dobrý vydařený, jak herně, tak bodově utkání a potom se od něčeho můžeme odpíchnout. To je pořád jojo efekt, kdy uděláme jeden zápas, OK, dobrý, a jdeme ven a dopadne to tak, jak to dopadne. Takže tím asi těžko získáme důvěru fanoušku. Děkujeme za vaše otázky, díky trenére, nashledanou.